Ahoj, je 25. února 2022 a toto je 13. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Cítím pokrok. Ve středu dopoledne jsem oběhl všechny úřady. Bylo krásně, svítilo sluníčko, fronty skoro žádné, dámy na přepážkách bylo milé, vlastně to byla celkem dosá radost. A za 3 hodiny bylo hotovo. Podle všeho se prý tomu říká tradiční březnový trojboj. Cestou jsem poslouchal celkem zajímavý díl takzvaného podcastu Filipa Dřímalky o budoucnosti IT, podnikání a IT v podnikání. I když s ním ze svých zkušeností nemohl souhlasit úplně ve všech bodech, určitě stojí za poslechnutí a zamyšlení se. Odkaz dám do popisku tohoto videa. Odpoledne a celý čtvrtek jsem byl u klienta. Na dnešek jsem dostal jedinečnou příležitost podělit se o své zkušenosti s organizací práce, času, jak to souvisí s motivací, produktivitou a zdravím. Že se musím ještě trochu připravit. Témat na pondělí je hned několik. Mimo jiné i vystavení první faktury v mé kariéře volnonožce, neb se blíží konec měsíce. Pro dnešek je to vše, zůstaňte v bezpečí a ahoj.